vím, že když jsem s kámošema, že když jsem s lidma podobně založenýma, tak mě prostě je dobře. Když jsem tady píchlej sám na zahradě, tak jako by mě prostě dobře není. No. Anonymní panelová sídliště, neosobní satelitní městečka. Soused v lepším případě neznámý cizinec, v tom horším nepřítel. Ráno od pondělí do pátku. Já jsem zaváděl o nějaký článek v Respektu o tom, že existuje nějaký, myslím, že tam tenkrát ještě nebyl termín cohousing, ale nějaký jako společný bydlení, kdy pár lidí se prostě sebere, koupí nějaký plac, postaví si tam domečky a mají tam nějaký jakoby společný bydlení, nějaký společný barák nebo byt. A úplně mě to nadchlo, tak jsem to začal zkoumat. A myslím si, že přesto jsem se pak dostal na... Přišlo mi to prostě takové, jako celý ten model takový divný, jako že prostě jsem doma, teď musím, když někoho chci potkat, tak musím někam cestovat. A pak jsem náhodou četla nějakou knížku o výchově dětí a tam vlastně byl popsaný takový model, kde vlastně právě lidi žijí blízko sebe, hlídají si navzájem děti, různě se podporují. Tak jsem se to našla na internetu. Čímž se teda možná trochu liší tím, že lidi se někde nastěhují do jednoho paneláku a dalo by se říct, tak taky vlastně žijou společně. Ale v tom cohousingu je důraz na ty sousedské vztahy a vlastně cohousingy takhle i vznikají, že se lidi společně dohodnou a vlastně vytvoří se skupina rodin nebo skupina jednotek nebo i jednotlivců. Věkové rozmezí může být různá, jsou to rodiny s dětmi, můžou to být i seniori nebo lidi, kteří žijí sami. Pokud člověk jako sdílí určité prostředky a určité vybavení se svými sousedy, tak vlastně tím jakoby spoustu věcí zase ušetří. Prostě není potřeba, aby každý rodinný domek měl svoji vlastní sekačku na trávu, například. Můžete koordinovat odvoz a převážení dětí ze školy do školy, takže minimálně ušetříte ty náklady na benzín. Samozřejmě si může skupina dovolit investovat do nějaké větší investice, kterou by jako jednotlivec na to neměla ty finanční prostředky, například si pořídit letní bydlení někde v nějaké zemi, třeba u moře. Jestli to je dobrá investice, tady v Čechách zatím zase v zemích, kde se cohousing objevil až dejme tomu po roce 2000, tak tam vlastně se nejdřív jakoby zase věnují spíš senior cohousingu
že vlastně tím řeší otázku stárnutí populace. My jsme volili, tenkrát to bylo na Floridu, aby jsme tam trošku prozkoumali, jak tyhle ty věci fungují. Tam jsme založili projekt Kde domov můj. A když jsme se vrátili, tak jsme začali dávat dohromady jakoby furt jedeme nezávislost, šlapeme si po krcích a daleko to dotáhnout je u nás důležitý, že jo. Kdo má víc. V tom kohozinku fakt jde o to, jakoby být spolu. Tam je potřeba, aby do toho lidi šli jako partneři, rovnej s rovným. A byli schopní si naslouchat a bavit se a dohodnout se. A to si taky myslím, že byla jedna z věcí, kterou jsme neuměli a neumíme. Ale zase vidím lidi i mýho věku a mladší hlavně, že se to prostě dramaticky mění. Cohousing může iniciovat i sám developer. U nás nesou jeho prvky dva zatím Ty obyvatele nutíme k tomu, aby zde nějaké vztahy vytvářely, nebo případně, aby vytvářely dokonce nějaké komunity, což bohužel u nás je považováno za hanlivé slovo. My jsme o cohousingu vlastně nevěděli, když jsme začínali s projektem Zahrada a ta nálepka cohousing nám byla přilepena lidmi zvenčí až dodatečně. To, co my považujeme za důležité pro bydlení, to znamená vytváření prostoru pro to, že ono přece jenom na tom dobrém sousedství něco je. Potíž Zahrady je teďka to, že oni je maličko menší zájem, než kolik by bylo potřeba, aby ten projekt vůbec začal. Takže tam termínově to nějak nefunguje. Naše Valča půjde příští rok do školy, takže my jsme taky jakoby důležitý důvod, proč jsme na té křižovatce, že hledáme bydlení a školu. A teď máme, že jo, září 2012, což je za chvilku. No, držte palce.